Budem vystupovat jako padouši, ale jednat jako hrdinové. Stát se superhrdinou není nic těžkýho. Ale pak po nás půjdou Boldové i ti padouši. Stačí zdědit balík peněz, najít šikovnýho parťáka. Seš švýcarský nůž v lidský podobě. Sehnat auto. A lumpové mají smůlu. Tohle vrcholního dosavadního života. Mýho taky. Ale ze všeho nejdůležitější je drsná přezdívka. Jmenuji se Zelenej sršeň. Moc mě těší. Akční film dnes večer na Prima Max.